Ahoj všem, dneska se koukneme na nůž od Wander Tactical, je to konkrétně Raptor, jeden z malých nožů, který je určený na nošení na krku, to znamená jako jinek. Vnímám, je to opravdu prcek, i když zastane obrovskou práci, protože standardně zase je to kus matroše, 6D2 střenky z paracordu, za mě krásně sedí, ale už je do ruky opravdu na hranici. Malinký, to znamená, doporučil bych ho spíš na pro menší ruku, dětskou, ženskou a tak dále, anebo jako záložáček. Takhle zpracovaný. Krásně zase vybrání na palec, na jemnou práci. Parádička, prostě VTčko, jak má být. D2. Chvílek se mi pouze na krk, což je Raptor.